Mé jméno je Pavel Mikunda a jsem nezávislý vývojář a dělám aplikace pro iOS. Možná, že některé z mých aplikací znáte. Má první aplikace byla české filmové hlášky pro iPhone. Tu jsem vytvořil asi před dvěma lety. No a pak jedna z mých vlastně nejúspěšnějších aplikací, to je aplikace Clear Weather. To je aplikace, která zobrazuje počasí, ale tak trošku jinak než ostatní aplikace. Já to počasí zobrazuju barevně. Vlastně tu předpověď vidíte barevně. Čím je víc teplejc, tak ta barva je teplá, jde do červená. A čím je víc zima, tak jde víc do modrá. Takže pak, když chcete vidět předpověď počasí na celý týden, tak mrknutím oka hned vidíte, jak bude. Takže to asi tak stručně o mě. Já teď si tady zapnu tu prezentaci. Takže chvilinku strpení. Tak. Já jsem přemýšlel, co bych mohl udělat jako přednášku, prezentaci tady na ten náš sraz. No a říkal jsem si, že asi nejlepší by bylo, kdybych tady něco řekl o svých zkušenostech s vývojem aplikací. Tak mi napadlo, že už něco mám za sebou, už jsem něco zažil a viděl, tak mi napadlo, že bych prostě o tom udělal takovou prezentaci. No a napadlo mě pojmenovat to, jak udělat z aplikací díru do světa. Mě by zajímalo, ještě než začnu, tak kdo tady z vás vyvíjí nějakou aplikaci a mají někde na App Store nebo na Google Play? 1, 2, 3, 4, 5. Takže mám tady docela dost potenciálních posluchačů. Ta přednáška je pro lidi, kteří o tom nevědí skoro nic a třeba přemýšlejí o tom, že by mohli zkusit si nějakou aplikaci udělat. No, čím to začíná? Začíná to, že máte nějaký nápad. Ale ještě než začnu mluvit o tom nápadu, tak bych tam dal takovou jednu vsuvku. Co když nemám žádný nápad? Mně se jako docela často stalo, že za mnou někdo přišel nebo mi zavolal, někdo z branže a říkal, já mám iPhone a ty aplikace mi se to líbí, já bych chtěl udělat nějakou aplikaci, ale nevím jakou. Něco prostě vymyslet. Je jich tam spousta. A co? No, z mé zkušenosti nejlepší je, když vycházíte z toho, co nejlíp znáte. Jako nejhorší je, když začnete špekulovat. Začnete procházet App Store, jaký tam jsou aplikace, že byste udělali něco podobného nebo takhle. To si myslím, že je špatná cesta. Nejlepší cesta je, když vycházíte z toho, co znáte. Máte nějaké zájmy, máte nějaké koníčky. A nejlepší aplikace vznikají impulzivně. Třeba máte nějaký koníček a s tím souvisí nějaký problém, který potřebujete nějak vyřešit. Nevíte co, nevíte jak a ta aplikace vám v tom může pomoct. A ten koníček, který máte vy, tak může mít spousta lidí po světě. Mně se třeba stalo, že mě oslovil jeden člověk, který se pohybuje v branži hokejistů. A oni tam měli takový problém, že potřebovali u těch hokejistů, když byl zápas, tak evidovat nějaký statistiky, jak kdo hraje, jak kdo přihrává, kdo, jak dlouho byl na ledě, kolik dal gólů, kolik pustil gólů a tak. A ten člověk, protože v té branži se pohybuje už dlouho, tak zná to prostředí a ví, jaký tam jsou problémy a ví, co od ty lidi potřebují. No a na základě toho vlastně se vytvořila aplikace. Takže aplikace, která řeší nějaký problém, anebo aplikace, která souvisí s vaším koníčkem. Jo. To je podle mě nejlepší, z toho je nejlepší čerpat. No a teď, když máte nápad, tak co s ním dál?
První krok by mělo být průzkum App Store. Když se podíváte na App Store nebo u Androidu Google Play, Android, to já se přiznám, že moc neznám, tak jmenuje se to ještě pořád Google Play, že jo? Já budu mluvit App Store, ale berte to jako obecně, prostě tržiště aplikací. Ono Windows má, jak se jmenuje od Windows? Windows Store. Windows, jak? Store. Windows Store, aha. No, tak začít tam. Podívat se, jaké existují aplikace, máte teda nějaký nápad a najít, jestli na to existuje už nějaká aplikace. To neznamená, že vy, když tu aplikaci tam najdete, tak si řeknete, to nemá cenu. Vy jste jedineční, vy máte svůj vlastní pohled na svět a ten samý problém můžete vyřešit jinak, jiným způsobem a možná určitě i líp, než to, co tam je. Já jsem třeba viděl spoustu aplikací na jedno určité téma, které vlastně bylo na nich vidět, že ten člověk, který to dělal, tak byl programátor. Že uvažoval jenom tím schematickým způsobem. Že tam nedal ten user experience. To, že ten uživatel, když to spustí, tak se mu to líbí. Se mi hlám, to je hezký. To je úplně jednoduchá věc, třeba úkolovník. Tak, takových aplikací je tam stovky. No, tisíc asi ne, ale tisíce určitě. A když se podíváte na ty úkolovníky, nevím, jestli znáte Clear, aplikaci Clear. Oni vlastně, ta jejich aplikace je úplně jednoduchý úkolovník, kde máte vlastně pod sebou jednotlivý úkoly, ale způsob, jakým je to provedené, ty animace a to, jak vlastně mažete úkoly a jak je vytváříte, to je, to vyvolovalo takovej wow efekt, že lidi si o tom začali mluvit, začali si o tom psát a hodně se to rozšířilo. No druhá věc samozřejmě je, že zatím stalo studio nebo firma, která už měla jako velké zkušenosti s Macem, že jo? Takže měli i desktopové aplikace. Ale v první řadě jde o ten nápad, o to, jakým způsobem oslovíte ty lidi, kteří nemají žádné zkušenosti s aplikacema, nebo prostě nejsou techničtí, není to technický typ. Jo? To je podle mě důležité. Takže podíváte se na App Store, jaký aplikace tam jsou, jak vypadají, co umí. A dost důležité podle mě je kouknout se i na komentáře, jaké tam píšou uživatelé komentáře. Tam se dá najít spoustu inspirace, hlavně ty negativní komentáře, to, co se lidem nelíbí. A tohle vy si můžete vzít do své aplikace, udělat to líp, aby ta vaše aplikace byla lepší než ty, co tam jsou. Další krok. Proof of concept. A teď nevím, jak se to dá říct česky. Prostě si vyzkoušíte, jestli to bude fungovat. Ten nápad. A nejlíp si to vyzkoušíte, když to řeknete svým kamarádům nebo známým. Když jim o tom řeknete. Už třeba po několika větách můžete z těch lidí jako vycítit, jestli si řeknou, jo, to je vypadá zajímavě, anebo jim to nic neříká. Protože vy, když budete oslovovat lidi na App Store, tak oni nebudou stejní jako vy, že to hned pochopí. Oni jsou jiní. A důležitý pro tu aplikaci je, aby oslovila i ty jiné lidi, aby to pochopili, k čemu jim může být ta aplikace dobrá. Takže sejdete se s kámošema, něco jim o tom řeknete a uvidíte podle jejich reakce. Ono jako často jsem se setkával s tím, že lidi, kteří měli nějaký nápad, tak o tom mluvili tak jako tajemně a nechtěli pořádně říct, co to vlastně je a tak. A že se bojí, že jim to někdo ukrade a tak. Vůbec to není důležitý. Nápad sám o sobě je fajn, ale nic neznamená, dokud ho nerealizujete. Je to jenom nápad. Takže bát se o tom mluvit, že to někdo jiný skopíruje a udělá to líp, to si myslím, že nemá smysl. No, další krok, když tady máte ten nápad, který by mohl být úspěšný, tak je zjistit si, jaké máte zdroje. To znamená, tu aplikaci musí někdo naprogramovat, musí někdo nakreslit uživatelské rozhraní, pokud třeba tam budete mít nějakou databázi, tak ta databáze musí být někde uložena, buď v tom iPhoneu, iPadu, anebo třeba někde na serveru. To všechno musíte promyslet. Uděláte si seznam funkcí, které ta aplikace má mít. Popřemýšlíte,
nebo se poradíte s lidma, kteří jsou z branže, kolik by to mohlo zabrat času, kolik peněz. No a důležitý je, já jsem to tady přeskočil. No, dobře. Já se přiznám, já to dělám poprvé přes ty prezentaci a ono mi to tam naskakuje stejně jako vám, takže nevím, co bude dál, jo. Takže jsem trošku z toho. Co tam bylo naposledy? Jo, dotáhnout tu aplikaci do konce. To se stává taky docela často, že jako má někdo nějaký nápad a vznikne z toho něco megalomanského a pak to ani nedotáhne do konce, je to škoda. Ono není důležité, aby ta aplikace měla co nejvíce funkcí. Nejlepší je, když ta aplikace je co nejjednodušší. A když tu aplikaci co nejrychleji zdáte na App Store. Protože to není o tom, že tu aplikaci tam dáte a pak je vlastně okamžik pravdy a zjistí se, jestli budete mít úspěch nebo ne. Tím to teprve začíná. Začnete dostávat zpětnou vazbu od lidí, kteří to budou používat a vy tu aplikaci dál můžete vylepšovat. No a důležitá věc, jak na té aplikaci vydělám. Jako je fajn, když to děláte jenom tak jako koníček, ale proč na té aplikaci si něco nevydělat, že jo? Existuje několik možností monetizace. Ta první možnost, placená aplikace, to je jasný. Prostě dáte na App Store aplikaci, dáte nějakou cenu, 1 dolar, 2, 3, 10 a uvidíte, kdo to koupí. Druhá varianta, že dáte aplikaci zdarma. No ale na aplikaci zdarma se dá samozřejmě taky vydělat, že jo? A existuje několik způsobů. Jeden ze způsobů jsou příjmy z reklamy. Se dá docela vydělat hodně peněz z reklamy, ale podmínka je, aby si tu vaši aplikaci lidi spouštěli často. Nejenom, že si ji stáhnou, kouknou na ní a konec, to je na nic. Nejlepší typ aplikací pro příjem z reklam je třeba to počasí, kdy ten člověk na to kouká každý den, nebo to jsou nějaké novinky, nebo to jsou nějaké aplikace pro komunikaci, že ty lidi to často používají. Minimálně jednou denně. Pak to má smysl o tom přemýšlet, ale jinak ne. Pokud tu aplikaci máte, prostě jenom, že ten člověk si ji občas spustí, tak ta reklama tam působí spíš jako na obtíž. Ještě vám víc uškodí, než vám přinese nějaký zisk. Tak proto je dobré přemýšlet o jiných variantách. To se nějak zasekává. Pardon, já se omlouvám. Já se musím vysmekat. Tak, já jsem trošku indisponovaný rýmou. A dal jsem si tam samozřejmě víno, takže začíná fungovat. Vítám, jo. Druhá varianta, in-app purchase. To asi znáte, aplikace je zadarmo a v té aplikaci máte možnost si dokoupit další věci. No, podle toho, jaká je to aplikace u her, to bývá nějaké rozšíření, nebo že prostě máte nějakou výhodu oproti jiným lidem. Nebo u nějakých produktivních aplikací to můžou být funkce navíc. Takže vlastně uděláte aplikaci, která umí jenom základ a která vlastně ukáže těm lidem, že fakt je dobrá a tím je nalákáte a oni začnou používat a pak se jim bude líbit další funkce, tak si ji prostě koupí a je to. No a další varianta, jak získat nějaké peníze z aplikací, je předplatné. Předplatné funguje tak, že ten člověk se vlastně přihlásí k odběru a vlastně Apple automaticky nebo Google stahuje každý měsíc nějakou částku, to je předplatné. Ale předplatné se hodí jenom na aplikace, které poskytují nějaký obsah, třeba časopis nebo tak. Pro nějaké běžné aplikace to asi moc nemá smysl. A pak je tady ještě jedna, to je docela pomalý, už to tady mám. Ještě jedna varianta, funguje to? Kdy máte aplikaci úplně zadarmo, stáhne si ji spoustu lidí a už jenom to, že máte hodně uživatelů té aplikace, tak má nějakou hodnotu, i když vy jste na ní nevydělali.
Ale vy samotnou aplikaci i se zdrojákem můžete odprodat. Existují takové tržiště, něco jako eBay pro aplikace, kde tu vaši aplikaci dáte, dáte tam nějakou vyvolávací cenu, nebo minimální cenu a čekáte, až ji někdo koupí. A tenhle způsob biznesu se docela jako hodně rozrůstá. Takže třeba funguje to tak, že vy vymyslíte nějakou aplikaci, dobře ji uděláte a pak ji koupí firma, která má hodně různých marketingových kanálů a má to dobře zmáknutý a potřebuje mít co nejvíc aplikací, no tak prostě koupí zdrojáky, udělá, jak se tomu říká, branding, že prostě vymění grafiku. Běžně se dělá i to, že koupí jednu aplikaci a udělá třeba 5 různých verzí. Že vlastně ta aplikace má stejnou funkci, ale prostě jsou tam jenom jiné obrázky. To se běžně dělá a je to docela velký biznis. Takže odprodej aplikace, to je jedna z variant. No a teď. Nevím, jestli sledujete trh s aplikacema. Za poslední rok je úplně nový trend, že vlastně objem placených aplikací, jako objem stahování placených aplikací dost hodně klesl. Protože lidi mají mnohem větší zájem o aplikace zadarmo, ty dneska nabízejí už spoustu funkcí, takže ty placené aplikace už nejsou tolik výnosné. A za poslední rok to kleslo na 25%. Je takovej příklad. Před rokem, když jste chtěli být, dejme tomu, na number 5 na žebříčku ve Spojených státech, tak jste denně potřebovali 16 tisíc stažení. Už tam to dobře? Počkat. Teď to někdo trošku vypadlo. 8, 4 a 4, jo. A teď stačí jenom 4 až 5 tisíc. Za den samozřejmě. Ne za měsíc, ale za den, denně. Takže to docela jako kleslo. Samozřejmě není to absolutní číslo, ty žebříčky, tam se nedá přesně odhadnout, kolik potřebujete stažení, abyste se dostali třeba na páté nebo na první místo. Protože záleží na těch konkurenčních aplikacích, třeba Angry Birds mají nějakou velkou marketingovou akci, lidi to hodně stahujou, tak na prvním místě v ten den třeba, abyste se dostali předně, tak byste museli mít třeba 100-200 tisíc stažení. Ale jiný den třeba už stačí jenom 20 nebo 50 tisíc, jo, takže se to hodně hýbe. No a tady z té nové reality vyplývá, že vlastně smysl má dělat spíš ty aplikace, které jsou zadarmo. Přemýšlet nad tím, jak je monetizovat, jak na nich vydělat peníze. Aplikace, které jsou placené, tak s nima mají úspěch ty firmy nebo ty lidi, kteří už jsou nějakým způsobem známí, zavedení, protože důležitý je, aby se o té vaší aplikace mluvilo, psalo. Když se o ní nemluví, nepíše, tak jako kdyby neexistovala. Tak prostě ty lidi moc nějak jako nenajdou. A spoléhat na vyhledávání, to moc nemá smysl. Jo? Jako málo lidí jen tak vaši aplikaci vyhledá na App Store. Prostě ten marketing je důležitý. Takže, když máte skvělý nápad, aplikace vypadá dobře, máte ji zadarmo a je na App Store a lidi zaujme, tak už máte napůl vyhráno. Pak už jenom stačí vymyslet, jak na ní vydělat. A teď co můžete vlastně za peníze těm lidem nabídnout? Jedna z variant je, třeba máte nějakou databázi něčeho, tak verze zadarmo může být omezena v počtu záznamů. A třeba mám Clear Weather, to počasí, verzi zadarmo, a tam si můžete dát jenom 3 lokace. Víc nejde. A když chce ten člověk víc, tak prostě si musí zaplatit tu verzi placenou. Další možnost třeba je nějaké pokročilé funkce. Jo, že víte, k čemu ta aplikace je dobrá, co všechno by ten člověk s tím mohl dělat, a úmyslně tam nedáte úplně všechny. Dáte tam jenom ty základní, abyste ty lidi seznámil s vaší aplikací, abyste je nalákali, a pak tam přidáte ty další funkce, které už si musí koupit. Další možnost, grafika, grafické témata. Jo, že spoustu
kluci to moc nedělají, ale holky to mají rády, různý prostě barevné varianty, různý pozadí, různý tvary, nebo já nevím, všechno možný. Já teď připravuju takovou aplikaci na narozeniny, evidence jako narozeniny. Vlastně něco jako kalendář. Z Facebooku vám to stáhne od známých přátel datumy narozenin a to vlastně se v té aplikaci zobrazí. Já tu aplikaci budu mít zadarmo, ale budou tam varianty té grafiky. To, jak to bude zobrazené. Jo? Úplně prostě jeden bude třeba, já nevím, ten základní, říkám tomu flat, jako iOS 7, prostě taková úplně jednoduchá grafika, pak tam mám něco jako plastické, že to vypadá plasticky, pak to vypadá zase jako z papíru, kdyby to bylo dělané, takže různé varianty a ty lidi si ty témata můžou pak vlastně dokoupit. Tak, když už máte všechno vymyšlené, připravené, 5 minut, já moc kecám. Příprava na start. Funguje to? Víte, co se stane, když dáte aplikaci na App Store? Nebo na Google Play? Nic. Nikdo si ji nestáhne. Těch aplikací denně tam přibývá tolik, že vlastně mezi těma novinkama, když se jako objevují nové a nové aplikace, tak tam jste hodinu, dvě, pak zmizíte a nikdo se o vás nedoví. Takže s tím musíte počítat, musíte předem vymyslet, jakým způsobem dáte vědět o sobě lidem, a jak vlastně, když už se o vás někdo dozví, tak jak ještě víc to rozšiřovat mezi další lidi. V první řadě je důležité review, to je vlastně úplně nejdůležitější, hodnocení aplikace. Lidi, když koukají v tom seznamu na aplikace, tak první, na co se dívají, tak jsou hvězdičky. Když to má 5 hvězdiček, tak to může být zajímavý a kouknou se na to. Proto vy musíte ty aplikace lidi požádat o review. Je zbytečný mít to někde schovaný. Je důležitý, aby když tu aplikaci spustíte, třeba až po 5., po 6., tak se tam zobrazila hláška, že prostě žádáte o review, jestli se jim aplikace líbí. Další věc. Feedback a support. Taky hodně důležitý. Já jsem se chtěl zeptat, to pak vystříhneme, že? To bude vypadat blbě na tom YouTube, když to budu jako dobíhat. Feedback a support. A ten feedback je důležitý, když se lidem něco nelíbí. Mně se třeba stalo, ani to třeba nebyla mojí vinou, v aplikaci počasí, provider prostě vypadl na 3 dny a aplikace nefungovala. Tak mi začali psát do review, že aplikace nefunguje a tak. Je lepší přímo v té aplikaci jim poskytnout možnost nějaký knihu přání a stížnosti, nebo dát nějaký feedback, aby ty lidi se měli kam stěžovat a support vlastně, že s ní něco děláte s tou aplikací, že děláte nějaký opravy. Další věc, integrace s sociálními sítěmi. Dneska důležitý je Facebook. Aby ty lidi měli možnost, když se jim ta aplikace líbí, tak toho využít a nabídnout jim, hele, když se ti líbí aplikace, sdílej se známými. On to dá na Facebook a už se to dozví prostě víc lidí. Další věc, na kterou se zapomíná newsletter, jo, že vlastně za nějakou výhodu, nějakou funkci, že jim odemknete v aplikaci, tak dá svůj e-mail a vy už máte jeho e-mail a můžete vlastně, když budete mít třeba další aplikaci, tak už je přímo oslovit. Push notifikace, taky důležitá věc, že vlastně ten člověk, když spustí poprvé aplikaci a potvrdí, že vlastně může přijímat push notifikaci, tak vy můžete občas třeba jednou, dvakrát za měsíc poslat přes push notifikaci nějakou prostě hlášku, abyste na sebe zase upozornili. Ten člověk třeba na tu aplikaci zapomene, jo? Nebo i prostě stává se často, že ty lidi procházejí App Store a stahují si aplikace, které zajímají, ale ještě ani nespustí. A pak třeba na ní zapomenou, nebo ji spustí, koukne na ní a pak na ní zapomene. Tak se připomíná třeba tu push notifikaci. More apps a credits. Další důležitá věc, když těch aplikací máte víc, tak do každé aplikace dát poutávku na ty vaše další. Že pak třeba máte portfolio 10 aplikací
a jedna z nich bude mít to štěstí, že se hodně chytne, bude hodně stahovaná, tak ty ostatní se s nima svezou. To je taky důležitý. A jsem to asi poslal zase dál. Jak získat uživatele? To vlastně ještě přes tím, jak jsem tam měl, vlastně, když dáte aplikaci na App Store a nic se nestane, co s tím, jak se to dá řešit? To takové typy, triky, co se s tím dá dělat. Z mé vlastní zkušenosti, co hodně moc dobře funguje, tak je mobilní reklama na Facebooku. Nevím, jak je to s Androidem, ale u iOS to funguje tak, že vlastně máte na iPadu nebo na iPhoneu Facebook a ten, když si spustíte a podíváte se na, jak se tomu říká, na zeď, tak hned na začátku se občas zobrazí reklama. A vy vlastně na Facebooku si tu reklamu můžete objednat. Není to ani nějak jako extra drahý. Tam je výhoda v tom, že si zvolíte, že se ta reklama má zobrazovat jenom na mobilních zařízeních, jenom na iPhoneu a jenom na iPadu. Protože pak ten člověk ji uvidí, může na ní ťuknout a rovnou si ji koupit. Když se mu zobrazí na počítači, tak jako to nemá smysl, to jsou vyhozené peníze, protože ten člověk to hned nemůže koupit a pak na to zapomene. Tohle funguje dobře a moje zkušenost je, že to, co jsem tam vrazil, ty peníze, tak se vrátily minimálně dvojnásobně za tu aplikaci, pokud ona stojí třeba ty, kolik to tam je, $2. $1 to je takový, záleží na typu aplikace, ale když ta aplikace stojí $2, tak prostě dvakrát víc vám vydělá. Protože ty lidi se o tom dozvědí a ono se to pak hodně šíří. Když máte placenou aplikaci zadarmo, teda, když máte placenou aplikaci, tak ji dát na pár dnů zadarmo. Tam je důležitý to, že po světě existuje spoustu různých webů, kteří sledují App Store a jakmile se něco slevní, tak o tom píšou sami automaticky. To jsou roboti, kteří sbírají ty informace. Takže najednou se objevíte ve spousta katalozích, v novinkách. A existuje několik známých webů nebo firem, který tohle dělají ve formu je aplikace, že ten člověk se může zastáhnout aplikaci a tam vidíte každý den, co je zadarmo. A to má hodně velkou účinnost. Díky tady tomuhle mě se povedlo to, že vlastně to moje počasí si během 2-3 dnů stáhlo 400 tisíc lidí. Takže to je jako docela solidní. A to je zadarmo, ne? To počasí. To je zadarmo. Nebylo předtím? Ono nebylo zadarmo. Ne, předtím ne. Já mám dvě varianty. Jedna varianta je zadarmo a druhá je placená. Takže tu placenou jsem dal na chvíli zadarmo a najednou prostě to má spoustu lidí. Pak je dobrý přemýšlet nad tím, jak to využijete. Sice nevyděláte nic v tom momentu, ale může vám to přinést peníze jiným způsobem. Třeba, že tam budete mít upoutávku na jinou aplikaci, která už je placená. Takže ty lidi se doví vlastně i o té další aplikaci. Já to musím zrychlit. Další věc. Na Facebooku, to jsou ty sociální sítě, jako lákat lidi, aby udělali like. Na vaší stránku to nemá smysl, ten like nemá nějaký. Ale co má velkou účinnost, tak jsou komentáře. Jo, že ty lidi napsali jim, když napíšeš komentář v mý aplikace, tak já ti dám nějakou funkci zadarmo nebo něco prostě. A oni to napíšou. Za prvý je to vidět mezi jejich přáteli hned. A za druhý to zvyšuje váš, nevím jak se tomu říká, něco jako rating na Facebooku. Vaší stránky samotný, jo, že má komentáře. A pak když děláte třeba reklamu na vaši stránku, na vaši aplikaci, tak má mnohem lepší pozici. Co tam je dál? Cross promotion, to už jsem vlastně o tom mluvil, to je vlastně, že si navzájem, když máte více aplikací, tak si navzájem dělají reklamu. Notifikace, o tom jsem taky mluvil. No, a to je všechno. Máte nějaké otázky? Něco, co vás zajímá? Jo, kontroluješ. Moment, tam byl první někdo? Normálně to živí, teda. No, samotný moje vlastní aplikace mě ještě neživí, takže dělám ještě aplikace na zakázku, ale tak je to tady jako půl na půl. A znáš nějaké konkrétní ty servery, kde se dají odkoupit ty hotové aplikace? Z paměti nevím, jestli si vzpomenu, Apptopia mi něco, ale teď nevím, jestli to je ono. Já bych pak se kouknul. No. A třeba můžeš to hodit na Facebook, nebo... Klidně to nezdělím, no, to je zajímavé. Někteří lidi, jako hlavní programátoři, to vlastně se takhle živí, že vlastně udělají nějakou kostru aplikace, něco, co je funkční a co... No,
je dobře napsané a takhle vlastně prodávají. Takový jednoduchý aplikace tam samozřejmě, že moc nestojí. Vy prodáte, já nevím, třeba za 500, za 1000 dolarů. Jako když děláte na zakázku, že jo? Akorát, že tam prostě nemusíte hledat zákazníka někde u všech čerstvech, ale tam prostě ty lidi chodí a ví, že se to tam prodává. Pak když máte dobrou aplikaci, která už je rozjetá na stolu, má hodně zákazníků, tak ta cena může stoupnout třeba do několika set tisíc dolarů. Další, tam se někdo chtěl zeptat? Na něco? No, já jsem se chtěl zeptat, jak vlastně kontroluješ, jestli někdo ten komentář udělal na Facebooku. Jako pomocí té aplikace nebo nějak jinak? No, pomocí té aplikace přes Facebookové API se vlastně můžeš kouknout, co ten člověk ti napsal na zeď. Nebo co on vlastně, můžeš se kouknout vlastně i, samozřejmě pokud on ti dá povolení, jo, že vlastně když poprvé spustí tvoji aplikaci, a zaregistruje se Facebookem, tak tam je, co všechno mu povolíš, jo. Kam se může koukat a tak, jo. Tak pak se můžeš dívat i na jeho zeď a co on tam všechno píše a jestli udělal like a tak různě, takže to se dá ověřit. Takže jako v tom komentáři sleduješ nějaký slovo nebo jako název té aplikace? Ne, jako přímo, když já mu nabídnu, to většinou dialogový okno mu nabídnu a zeptám se ho, jako jestli chce teda dát komentář. On, že jo, napíše ho a příště, když tu aplikaci spustím, povolím tu funkci třeba, a příště, když tu aplikaci spustím, tak třeba ještě zkontroluji, jestli ten komentář tam je, a když ne, tak jako zakážu. A jinak nechám povolenou, no a co, i kdyby to smazal, tak celo to nemá smysl stejně. Tam je důležitý, že on ten komentář tam v první chvíli dá. Ještě nějaké otázky? Když se chtěl k tím jako dotazům na recenzi, že nám se třeba stalo, že potom lidi psali spíš ti nespokojení. Klasika, když je něco dobrýho, tak lidi no, si řekali, to jsem chtěl zmínit, ale problém, tak se ozývá. Nebyl čas, ono se to dá vyřešit tak, že vlastně v té aplikace se nezeptáš, máš čas chvíli na hodnocení aplikace, nejprve se ho zeptáš, líbí se tím tahle aplikace? A on řekne ne. Tak ty mu nenabídneš review, ale nabídneš mu druhou, dáš mu druhou otázku a zeptáš se ho. Chceš mi napsat důvod, proč se ti nelíbí, nebo co bychom mohli zlepšit na té aplikaci, aby byla lepší? A nabídneš mu tam dialog třeba e-mailový, že ti pošle e-mailem tu zprávu a je to vyřešený. A když se mu líbí, no tak mu nabídneš tu variantu, že hodnotí tvoji aplikaci na App Store. No a co se týče těch hodnocení aplikací, ono na App Store je to vyřešený tak, nebo je to dělaný tak, že vlastně, když máte nějakou verzi aplikace a ty lidi vám tam píšou negativní hodnocení, protože tam třeba něco zvoráte, že jo, tak další verzi to spravíte a když dáte novou verzi na App Store, tak ty předchozí komentáře se tam nezobrazují. Sice hvězdičkama tam je vidět, jako ten průměr, je to zprůměrování za celé období, ale už tam nejsou ty negativy, to ten člověk hledá, kde by šel do předchozí verze. Takže jsem vždycky tam je poslední verze a nebo předchozí verze, nebo tam ten průměr je za všechno. Průměr je za všechno právě. Takže když máte 10 verzí a v jedné jenom cakes, ale ostatní jsou fajn, tak se to zprůměruje k tomu lepšímu. Že to by bylo docela nefér, že jo, tam někdo. No, tak je dobrý se připravit na to, že vždycky vám tam napíše někdo negativní recenzi. To můžete mít sebe lepší aplikaci, ale vždycky se najde nějaký troupa, který prostě z principu musí něco, jako že to je prostě blbá aplikace, hotovo. Takže nic si z toho nedělat, jako o nic jako nastat moc nejde. To jsem i já sám koukal, když jsem s tím začínal. Dělal jsem průzkum na App Store a prostě mezi nejstahovanějšími aplikacemi byly i ty, které měly třeba jen 2 nebo 3 hvězdičky. To, že, tak, že by vás to poškodilo, to... Samozřejmě, že ta aplikace nemá dlouhé trvání, jo, že to samo o sobě vypovídá, že ten člověk na to kašle, nebo že to neumí, jo. Ale když v té verzi něco zkazíte, se prostě může stát, že uděláte chybu, mně se to stalo, že jo. No a pak ještě jedna věc, to jsem zapomněl, mně se stal takový docela blbej kiks v jedné verzi, tam měl chybu v tom počasí, nějak, že tam nešli zadávat města, nové lokace. Tak mi začali psát, negativní recenze a docela mě to, jako, docela jsem měl s tou blbou nálepku, tak jsem přemýšlel, co s tím, jako.
Všiml jsem si jedné věci, když v té aplikaci máte třeba About a tam tlačítko Rating, na to vůbec skoro neklikají. Ty lidi tam vůbec se nedojdou ani. Musíte jim to nabídnout. Přímo když tu aplikaci používají, tak vyskočí dialog a požádat je. A teprve pak ty review můžete získat. No a když se mi to stalo s tím Kixem, tak jsem vymyslel takový způsob, že vlastně někde na serveru ta aplikace, když se spustí, tak si stáhne nějaký malinký konfigurační soubor ze serveru, pokud je připojený na internetu, a já vlastně tím konfiguračním souborem můžu vypnout tu žádost o review. Takže když zjistím, že tam mám chybu, tak prostě to vypnu, hlášky se tam nezobrazují, nebudu po ně chtít, aby mi psali negativní recenze, že jo. Takže to vypnu a opravím verzi a je to. Máte nějaké další otázky? No, takovou doplnění, doporučení. A člověk nemusí třeba posílat úplně všem uživatelům po notifikaci, jako hele, nezapněli jste na můj aplikaci, zkuste si ji spustit, oni existují nějaké služby, teďka vypadlo název, ale třeba někdo doplní, které, když já integruju jejich framework do své aplikace, tak oni mi umožní posílat push notifikace jenom konkrétní skupině uživatelů, takže třeba právě těm, kteří si tu aplikaci už dlouho nespustili. A bylo by to takové možná méně otravné, už také možná účinnější. No, já jsem o těch notifikacích moc nemluvil, ale tam nevím, jak je to u Google, ale Apple je docela háklivý na to, aby se ty push notifikace používaly nějakým marketingovým způsobem. Když tam dáváte upoutavky na jiné aplikace, nebo dáváte, že tahle aplikace je za slevu a tak, tak oni vás můžou postihnout za tohle. Tohle je prostě mým proti pravidlu. Ale můžete to udělat chytře tak, že vlastně upozorníte na nějakou novou funkci v té aplikaci, jo? Nebo prostě dáte nějakou neutrální hlášku, a když ten člověk tu aplikaci otevře, tak teprve pak v té aplikaci zobrazíte další okýnko, další dialog, hele, mám tady ode mě novou aplikaci, že ten člověk už vás zná, ví, že ta vaše aplikace je dobrá, tak si dá, tak to může být dobrý. No, tak tímhle způsobem. Dáme jídlo, upozorníme na nové podniky v okolí, takhle. No. A pak další věc je, že vlastně ty push notifikace můžete konkrétně cílit na konkrétní lidi, že vlastně když ta aplikace se spustí, tak se zaregistruje, vlastně jeho zařízení se zaregistruje někde na serveru, takže vy potom ty push notifikace můžete posílat konkrétním těm lidem. Vy sice neznáte jejich identitu, ale víte, že tenhle člověk, když to máte v té aplikaci ošetřený, třeba kdy naposledy tu aplikaci spustil, tak když dlouho ji nespustí, že jo, tak jim můžete poslat push notifikaci. Pak existuje ještě jedna varianta, jak obejít push notifikace a chcete, aby ten člověk si tu aplikaci spustil třeba za měsíc, když na ní zapomene, tak udělat tam lokální notifikaci. Nevyžijete push notifikaci, ale lokální notifikaci, to je něco jako upozornění v kalendáři, že jo. On poprvé spustí vaši aplikaci a vy tam nastavíte za měsíc zobrazit tady tu hlášku, je, nezapomněl si na mě, kopni se. A on třeba ani nemusí být připojený na internet, nemusí povolit push notifikace, ale za měsíc se mu ta hláška zobrazí. To se dá taky takhle dělat. Tam ještě někdo se hlásí? Ještě dotaz, když má člověk nápad, tak tam bylo řečený oslovit lidi z branže. Jak poznám lidi z branže a jak je oslovit a jsou vůbec takový, který to ještě zajímá? Tady jsou lidi z branže. Já jsem to myslel tak, jako když o programování nic nevíš, ale potřebuješ nějaký časový odhad, nebo jak se to dá naprogramovat, jestli vůbec to dá naprogramovat, tak prostě osloví nějakého programátora, jestli třeba pozveš ho na oběd, nebo já nevím, nebo mu zaplatíš hodinu konzultace, že to už náleží na domluvě, a on ti řekne, jako co to obnáší a jak dlouho to může trvat, kolik to může stát. Nebo mu napíš maila normálně, protože to poptáváš, a no. Pak mu řekneš sorry. Něco, já odepisuju na spousty mailů a často jako to nedopadne, ale vždycky jako musím vymyslet nějaké nacenění a odhad doby a tak dále. Takže to můžeš normálně takhle napsat, ale mám takový nápad, kolik by to stálo, a rozeslat pár lidem a uvidíš. No. Ještě někdo má nějakou otázku? Zkušenost s publisherama. Jestli něco takového jsem slyšel, nebo hodně, tak... Co to znamená? S jakýma publisherama?
Prý jsou to jako marketingové společnosti, které se zabývají tím, aby to aplikaci dokázali někde vyšvihnout na trhu. Aha. Lépe se. No. No. Je to... No, s těma publisherama asi tak, nevím, tak třeba 1-5% z těch lidí, kteří to nabízejí, tak jsou doopravdy něco u mě. Zbytek to jsou prostě lidi, kteří prostě opisují nějaký rady a nemají vlastně ani pořádné zkušenosti a tak. Jsou takový, samozřejmě ty služby něco stojí, ale může se to i vyplatit. A tam je důležité je podívat se na jejich reference, jaký aplikace. Oni většinou ty solidní napíšou do referencí, kterou aplikaci oni marketovali. A ty se pak na tu aplikaci podíváš na App Store a vidíš, kolik má reviews, jestli jako se to stáhlo hodně lidí. Podle reviews se dá přibližně odhadnout, jestli ta aplikace byla hodně úspěšná, nebo jestli se to stáhlo pár lidí. Většinou kolik to může být? Já si to moc nespomínám, ale jestli tak 1% až 5% lidí, co si stáhnou vaši aplikaci, tak napíšou nějaký review. Takže když si to tak jako vynásobíte, tak můžete přibližně zjistit, kolik si toho stáhnou. Pak existují ještě na webu nějaké služby nebo websitey, kde si můžete najít třeba App.ny. S ním mám dobré zkušenosti. To je web, kde si můžete zaregistrovat svůj účet na iTunes Connect u Apple. To je účet, přes který prodáváte vaši aplikaci. No, Apple má docela debilně řešené statistiky prodejů a tak. A ta App.ny umožňuje stáhnout ty data a zobrazit vám to hezky jako třeba Google Analytics nebo tak, že vidíte. A doplňující ještě informace, z jakých zemí oni jsou a já nevím co všecko. A jsou hodně populární, takže to používá hodně vývojářů, takže mají i hodně statistických informací. A oni nabízejí vlastně to, že vlastně si tam zadáte jméno té aplikaci a vidíte, zobrazí vám to rating aplikace, kdy, v kterém datu bylo, na kterém místě, jaký byly reviews a tak různě. Takže tam se dá hodně vyčíst z toho. A pak existuje ještě jeden web, ale teď si nespomenu, jak se jmenuje. A ten dokonce píše odhady, kolik ta aplikace asi mohla vydělat. No je to takový fakt plus minus autobus, jo. Ale jako porovnání se to dá použít. Tak se dá i zjistit, jak ta aplikace byla úspěšná. Takže přes tady tohle můžeš zjistit, jestli ta marketingová společnost opravdu má nějaké zkušenosti a umí to udělat, anebo ne. Další otázky? Tak vypadá to, že už není žádná otázka. Tak já vám děkuji za pozornost. Tak já děkuji Pavlovi.